Salšnický pes, vítěz třídy Čestné, katalogové číslo 323 a velký švýcarský salšnický pes, vítěz třídy Čestné, Pena, 361, katalogové číslo. Máme tady aspoň někoho, 133, 278, 323, 361. Do této čestné třídy se mohou přihlásit pouze šampioni, kterým už získaný titul na výstavě v ostatních třídách nepřinese další postup. Jsou to vlastně nejkrásnější zvířata, které tady na výstavě, nebo nejkrásnější, nejúspěšnější zvířata, které tady na výstavě můžete vidět. A zaráží mě teda váš vlažný přístup, že si myslím, že by ten potles tady mohl opravdu zaznít. Poprosila bych jedno kolečko do kolečka a vás prosím o celou dobu o velký potles, protože dosáhnout takového úspěchu v dnešní konkurenci není jednoduché. Děkujeme vám za přihlídku a za to, že jste vydrželi až do konce a gratulujeme k vašim krásným zvířatům. Poprosím vás o odchod.